morning peels back all of the dust from the months that lay hollow, to remind us this is how it is and will always be. I want to hold on to this so I can share it for memories, one made in the sun. Zvířata se přizpůsobují potřebám člověka. Na rozdíl od interakce dvou lidí, jako je třeba fyzioterapeut nebo ergoterapeut, tak ten se snaží vždycky přizpůsobit víceméně toho klienta k sobě. Když to ta zvířata se přizpůsobují potřebám toho člověka, toho klienta. A v tom je to zajímavé a to úskalí, které nikdo jiný nedokáže nahradit. Prostřednictvím zvířat my poznáváme své vlastní schopnosti, hranice a možnosti. Děláme aktivity s využitím koní, kdy rozvíjíme jejich jemnou motoriku, hrubou motoriku, paměťové vnímání, vůbec orientace v prostoru. A je v tom zařazeno i environmentální vzdělávání, kdy poznávají přírodu, protože koně máme volně na pastvinách, takže chodí mezi ně a i vlastně pracují na různorodém terénu. Takže si i vytváří lepší orientaci a vůbec hrubou motoriku po nerovném terénu. Většinou dochází děti s tím, že nemají motivaci se učit, takže ten kůň je prostředkem, že chtějí se učit novým věcem, respektují naše pokyny, že někdy mají problém vůbec s pokynem dospělého, že to nechtějí respektovat, ale ten kůň je takovou motivací, že to dělají rádi. Jo, naučí se pamatovat si věci, které děláme stejně, takže pak už i samostatné práci. A teď mě ukáž, kde má Kaylee ohlávku, která to je? Červená, správně. Jezdí každý týden, je to na 3 hodiny, s tím, že tam mají ještě přestávku. Naučí se veškerou práci kolem koní, s tím, že oni přijdou při aktivitách s využitím koní, tak přijdou, musí nakrmit koně, musí vybrat kobyláky v ohradách, musí umět koně vyčistit a ovládat toho koně ze země. U nás není prioritou ježdění, to vůbec ne. Při těch aktivitách s využitím koní jde o to, aby se dokázali podřídit tomu koni, aby se potom v životě dokázali podřídit nějaké autoritě, aby se naučili přemýšlet o druhých a nejenom, že já něco chci. Ve světě není ustálená tato metodika, ale metodika má, uplatňuje se v různých částech, například ve fyzioterapii se využívá konkrétně toho klasického, co se říká, třídimenzionálního pohybu koňského hřbetu v několika rovinách a ty roviny ještě navzájem se rotují proti sobě a kolem sebe. Což je velice složitý pohyb, biomechanicky těžce se chápe, ale to, co je důležité, že působí najednou naraz na všechny možné části toho těla, ale i smysly. A v tom je to, co je nenahraditelnost třeba té terapeutické jízdy na koni, protože vy se orientujete v prostoru, v čase, čichem, sluchem, ale i třeba pohybem najednou. To nikdy žádná tělocvična neudělá. Toto udělá jenom to zvíře a ta příroda nám nabízí daleko víc možností, než vlastně ten člověk. Kůň na rozdíl od toho člověka dokáže ovládnout to své a přizpůsobí se potřebám člověka. Když máme fyzioterapeuta, tak on přijde z ráno otrávený, naštvaný, protože mu nejela tramvaj, tak se bude zlobit na klienta a samozřejmě ten výsledek nebude takový a hlavně ten klient to bude vnímat často jako negativně. Prostě mu cvičení nepůjde. Kůň má ideální jakoby, pohyb a díky tomu vlastně pohybu je ta terapie jakoby, unikátní v tom, že jakoby, napodobuje přirozenou chůzi. A koně navíc dokáží dobře
uvolnit spasticitu, což u dětí vlastně často bývá, co mají třeba dětskou mozkovou obrnu, nebo naopak dokáží krásně stimulovat a děti si ani nepřijdou, že jsou jakoby na terapii, že je to baví, oni se na to těší. Jáchymek je taky po dětské mozkové obrně, má hemiparézu, jakoby postiženou jednu polovinu těla a vlastně proto využíváme kejly, která je právě vhodná pro nesymetrické postižení těla. A Jáchymek už je šikovnější, takže vlastně jsme už využívali polohu toho druhého trimenonu, to je vlastně z vývojového období dítěte v prvním roce. A vlastně měli jsme ho jakoby opřeného o ručky, aby se jakoby stimulovalo svalstvo trupu, nějak ventrální, tak dorzální strana. A taky vlastně, aby dokázal hezky mít oporu o ty ruce. A vlastně do toho jsme mu přidali většinou takové ty prvky, jakože Jáchymku řekni, jak dělá pejsek, aby se dokázal soustředit, jakoby nelalkoval v uvozovkách a soustředil se na nás. A vlastně až se trošinku jakoby posune vpřed v tom vývoji, tak ho potom posuneme do další polohy, třeba do polohy v kontrasedu, v sedu, aby se jakoby zase posunul dál, aby se u něho jakoby stimulovala ta přirozená chůze. Jestli jste si všimli, on chodí hodně přes tu špičku, tak aby se jako kdyby to chodidlo jí povolilo, aby došlapovalo vlastně přes patu, aby došlapoval správně. U Jáchymka vlastně dokázali jsme to, že se dokázal sám postavit, sám kvalitně sedí, dokáže i chodit, ale chceme dosáhnout i toho, aby ta chůze byla kvalitnější, aby vlastně tam nebyl ten prvek toho jakoby postižení, té nemoci, že si našlapuje přes tu špičku, nepoužívá tu postiženou ruku. Aby jako by zapojil ty končetiny do toho správného pohybu, jak by měl chodit, kdyby byl zdravý. Hypoterapie mi přináší pohodu, víceméně tak jako celkovou. Jinak samozřejmě fyzicky mě to nějakým způsobem pomáhá. Já potřebuji hodně zpevňovat trup, řekněme, takže víceméně v tom, protože pak líp sedím ve vozíku a víceméně se mi líp funguje obecně. Ale jinak je to pobyt a pohyb venku v přírodě, takže pro mě úplně dokonalý. Já vždycky, když takhle ráno začnu hypoterapii, tak potom mám ten den úplně veselější, teda když je hezký počasí. U těch našich klientů vlastně ten kůň nahrazuje nohy, ten kůň vydává podobné signály, jako je chůze, takže vlastně vrací ty impulzy zpátky do těla, tím se uvolňují křeče, který ty klienti mají v těch dolních končetinách a navozí nějaké uvolnění svalů, případně aktivují nějakou zbytkovou hybnost. No, potom přináší i to, že se jim zlepšuje stabilita trupu díky těm impulzům a zase oslovují se nové svaly. Vycházíme podle postižení klienta, jdeme postupně vlastně ze začátku třeba s klientem jeden na koni, aby se na koni zvyknul, anebo jede v poloze na břiše na koni a postupně se vertikalizuje a pokud stabilita dovolí, tak vlastně přidáváme další cviky. Máme spoustu klientů, kteří absolutně nechtějí absolvovat hypoterapii a potom, co třeba slyší zkušenosti od jiných klientů, tak už se přestávají bát a mají chuť si to vyzkoušet. Pak máme řadu klientů, který je to vlastně cíl terapie, hypoterapie, takže se nám to velmi liší, ale v podstatě dá se říct, že u 90% klientů to přijímají perfektně a rádi se k té hypoterapii vrací. Rehabilitaci těch důkazů lze přinést statisticky a zhruba máme 5 velkých prací ve světě, z nichž 4 jsou řádově, hovoří o 1000 probandech, lidech, kteří byli terapeuticky vedený na koni a hovoří ano, má to význam, má to smysl, takže statisticky ano a jedna to zpochybňuje. Takže to je opravdu důkaz. Paravoltiš je vlastně disciplína, je to parasport pro handicapovaný, je to disciplína pro handicapované osoby, jak s mentálním, tak s fyzickým handicapem. Liší se od zdravé voltiže tím, že ten kůň jde pouze v kroku a je vedený na kruhu na 16-metrovém provaze na lonži, kdy ho lonžér vede a cvičenec na něm cvičí gymnastické cviky. Je to taková třešnička na dortu u hyporehabilitace. Pro pacienty si myslím, že je velmi důležité získat rovnováhu, koordinaci, navázat kontakt a vztah se zvířetem. Vzájemně si musí oba dva věřit, takže je to pro ně nesmírně důležité získat rovného partnera.
Paravolt je pro řadu lidí jediný sport, který se svým handicapem dokážou dělat na špičkový úrovni. Začínají tady děti, které se koně bojí, nemají žádný rozsah, nedokážou upažit, nedokážou dát pořádně rovnou ruku před sebe ani nad sebe, a po několika měsících tréninků a cvičení je to někde úplně jinde. Ty děti se přestanou bát, dokážou, povolí svalový tonus, dokážou dělat cviky, které předtím byly pro ně úplně nedostupné. Dělám to prostě, protože mě to naplňuje, těší, baví a mám pocit, že to je smysluplný. Vidím za sebou výsledky. Fakt je, a je to prokázáno exaktně u těch pejsků, kdo má pejska, má nižší tlak, srovná se mu rytmus srdce, psychicky je stabilnější a lépe spí. Jo? Také i fyzická kondice, majitel psa má vždycky lepší fyzickou kondici než všichni ostatní okolo něj, kteří toho pejska nevlastní. Já kanisterapii dělám z důvodu toho, že to zaprvé mě svým způsobem naplňuje, protože jsou taky trošku nemocná, mám onemocnění páteře, takže tělenci pejsci naplňují mě a naplňují mě to v tom, když vidím klienty nebo děti, kam taky chodím s pejskama, že jim to pomáhá a že prostě ta lidská dušička je taková zahřátá. Dělám to pod organizací Kantes, Polička vlastně, a tato organizace to dělá zdarma, ale můžu mít jak když odměnu, jo? Což teda tady z této organizace, protože na to mají nějaký grant z Evropské unie, tak vlastně pro hafáčky dávají takzvanou finanční odměnu a já si za to nakupuju buď potřeby pro ty klienty, anebo krmivo pro pejsky. Tady do tohohle z toho zařízení, kde chodím, tak zde jsou vesměs lidé, kteří mají takzvanou Alzheimerovou chorobu. Takže já, když s těma pejskama přijdu, tak my si to všechno oživíme, mají takovou lepší náladu, jo, protože jsou vlastně tady v tomto domově bez své rodiny a vlastně my těmi pejsky jim tu rodinu i připomínáme. Mám doma vlastně 3 hafáčky a mají kanisterapeutické zkoušky a to jsou zkoušky takzvané ZCP1. Sem chodíme pravidelně, protože ta pravidelnost je velmi důležitá, aby se chodilo. Takže sem chodíme pravidelně každé úterý dopoledne ve stejnou hodinu. Že ti klienti nás vlastně, dá se říct, už znají. Někteří nás znají, ale zapomínají a tím vlastně si furt obnovujeme, tady to cvičíme vlastně tu mysl. My máme zkušenost jednu a ta je zkušenost hodně drsná. Že tam, kde se nám to povedlo podosadit, že důchodci z domu, z ústavu sociální péče nebo z léčeben, že vyjížděli pravidelně na koně, a na pejsky, na nějakou farmu, že měli minimálně 2 až 3 dny sníženou spotřebu plenek, psychofarmak a dokonce se jim snižoval tlak, což je úžasný. Bohužel naši občané jaksi si neuvědomují, že segregovaný způsob práce s lidma, což jsou třeba ústavy sociální péče, naše léčebny dlouhodobě nemocných, že to je spíš cesta do pekel a prodražuje nám to a zvyšuje to náklady na sociální a zdravotní rozpočet. Koncepce zooterapie vychází vůbec z toho, jakým způsobem je v Thomayerově nemocnici poskytována takzvaná podpůrná péče. A ta je v Thomayerově nemocnici udělána způsobem, který v České republice nemá obdoby, protože Centrum podpůrné péče je jedno z oddělení nemocnice. Když si představíte vlastně všechno, co může tomu pacientovi nějak udělat dobře a není to o hadičkách, o skalpelech, o lécích. A určitě v tomhle spektru ta zvířata mají svoje nezastupitelné místo. U nás přichází v úvahu oddělení dětské neurologie a oddělení dětské psychiatrie. Tam to jsou oddělení, kde naprosto skvělé zooterapie zapadá do toho léčebného režimu. Pak jsme na odděleních pro dospělé a tam také fungujeme na neurologickém oddělení a velké pole působnosti je na geriatrickém oddělení. Máme třeba zkušenost, a to není z Thomayerovy nemocnice, ale z fakultní nemocnice na Královských Vinohradech, kde Lékořice také působí, kde zdravotníci se pro zooterapii otevřeli dokonce na oddělení ARO. Všichni se bojí nějakých infekcí, ale přitom naši pacienti v nemocnicích mají daleko víc infekcí než zvířata, které tam přivedeme. Zpětná vazba ve své podstatě se to dá poznat okamžitě, že dítě, které já nevím, pláče, je ustrašené, tak když uvidí psa, tak se zarazí, po chvilku si s ním začne
povídat, mazlit se s ním. Je příjemný. Je. Jak jsou takový? Aktivní. Dorážejí. Že se má celý týden na co těšit. Jsem přišla na to, že vlastně jenom kontakt se zvířetem nestačí a že by to mělo být nějak, aby to mělo smysl, že by to mělo být nějak řízené. A ve své podstatě je potřeba, bych věděla vlastně o té diagnoze, se kterou pracuju. Protože jsem absolvovala bakářskou prací, takže tam vzniká na téma vlastně zooterapie, ten na oddělení jednotky intenzivní péče, a bylo to šitý přímo tady na Péťovu diagnozu, kde vlastně popsáno, co všechno ty zvířata nebo čeho je možný dosáhnout za pomocí vlastně spolupráce fyzioterapeuta a zvířete. A Péťa byl tak moc hodnej, že napsal svůj díl té bakářské práce, a protože nemůže pracovat rukama, tak vlastně měl v ústech tyčinku, kterou vlastně odťukal ten svůj díl práce na počítači. Myslím si, že ta práce je hodnotná právě o to, že to vlastně z jeho pohledu psaný, kdy píše o svých pocitech. Chceme, aby i si toho více zdravotníci všímali, že přes ten ekonomický tlak, který tady je, na to prostě odoperovat, vylečit pacienta a šup s ním domů, protože pojišťovna víc neproplácí, tak aby přesto jim rostla ta tykadla na potřeby pacientů, které tam prostě jsou, a aby jim rostla i taková ta schopnost vzít do té léčby i věci, které se na té zdravotní škole nebo na té lékařské fakultě prostě neučily, a využívat je pro toho pacienta. Nemám nic proti tomu, kdyby šel v čele vizity primář, za ním by šli lékaři, kteří by vedli kozy, koně, pejsky, kočičky. Bylo by to trošku panoptikální, ale děti by, ale i důchodci v LNK by oživli.